domů by mála pocení. Já si taky myslím. Tak víš, co vidí, tak ona je taková, že jo, hodně kládá, že i ty lidi ještě po měsíci a půl. To, ona jak malá čivova. Která ale nekoušel, vole. A reklamní přestávka. Rozjedlo se. Takže půjde tady na trénink, jo? Čiže byste neměli tréninky, tak asi začnu. Jde to tréninky. Zeptej se mě, kolikrát jsem na tréninku. Kolikrát jsem na tréninku. Vypadá na to, ne? Já bych schodil, jako stihneš, ale jsem ještě budou. To bych nestihnul, ani kdybych na těch tréninkách byl. Jo, souky, šlovan. A dívej, napsal, že už jsou jako v pohodě. Takže ty tam půjdeš za ním oranovat za ní, to by mě fakt nenapadlo. Tak někdo jim odjíždí tam kůzlo, ale vypadalo to fakt jako, že stalo více než rovně. Tady ty píčeviny, co jsem mezi nima, to už jsem přestal řešit před rokem. Takže když mi vyprávila ty sračky, jak se spolu baví a takhle, říkám, ale strap. Mluvila mi o tom, pokud jsme se viděli, jak o tom mluvila dvě hodiny, říkám, ale mě už to nezajímá, říkám, už mi to neříkej. Nesprděla, furt to stejný, furt si stěžuješ na to sami, říkám, neříkej. A od té doby jsme se přestali balit. Protože jsem na to fakt neměl náladu. To bylo... By přišel a dávno mi tam pomoct něčeho něco. A co? Já bych se říct, že to nebylo, kdo to je, ale až bych to věděl, jak by mi to našlo možná. Ale já si to pamatuju, že on tam byl jako furt sál na tom baru. A pak si sednu k tomu jinou vezmu, nebo asi to tam vidí. Ty jsi chtěl zeptat Dominika, co tam má za ty začíná chvíli na sebe. Tak to jsem tam nic dělat. Tím se musím dozvět, aby byly nějakou. Domenko. Domenko. Jsem ho dlouho nevěděl, víš, a to chtěl jsem ho podle nový doby minulý rok. Po 100 letech, ty vole. Spolka celé, říkám, musím ho zadat, ty vole. Ale rovnou jsem mu řekl bez těch rozkladů, ty vole, že ten těch pokud bude napisovat. Víš čeho? Bez těch jeho kamarádičku. Pak taky, když má nějakýhle publikum, bylo to svoje dámy, že tam byl. To je hrázky, ne? Cože? To je hrázky. Dobře, ještě aby ne, vole, musí. Má naopak, on je ten pěkný. Nebo musí, vole. To se skvědne. Je to byla svůj nějaký kamarád. Je to zabijí toho kamarád! To vydělá galový parametr jak hovaru, kámo. To bude byla velkrát. Do života. Kámo, já jsem měl reakci. A hod bludo? Dneska pro bludo? Hod bludo, občas. U mě třeba poslal do prdela. Kecáš, jak to? Nevím už. To je nějaký ústej na mě. Jo, protože byl v kabině, já se tady podíval, říkám, Kubo, to jsi tady taky, jo, ty vole.
nevím, co si hodinu. To si řekl ještě ani slovo, rávo. To je jaký když to koblíčka z toho srovnácké. Co? Kámo, mne pachy, ale jak píš holka, musíš ho to nevidět. To nebo vypsal snad celý Ústecký kraj, ale. Co jsem tak slyšel. Bez prděla. Fakt bez prděla. Já jsem s ním jednou přidával příběh. Jsem viděl nějaký video, jak se tím tak rozcvičuje a označil jsem na klubu. Já mám takový holek, co napsal, to je zvyk kámoše. Že všem píše třeba, já vám třeba napíše ahoj. A druhý den, ahoj. A druhý den, jak se má? A první se takhle píše třeba sám za sebou. Vy jdeš, ty si rozumět. A nebo pak třeba psal dvou kámoškám, který seděl vedle sebe. A psal jim tak z toho. Tam ten balón. Jo, tak, že to jenom rozesílá. Jenom sedí doma, čekáš mi to cek na tom telefonu. Na skriptu. Na skriptu, přesně. A co mi na to podepsal, mi na to stát napsal úplně. Jsi si zmerte mě, jestli jako jenom jsi sráč. Jsi říkal, kluk mi se mi poslal, až mě pak si žil. Kuba, jak je ostrý. My jsme se narazili a spadli ty dva další okolo nás. Bych si dělal jakou tu vodu. Daj, tady má to. Suka! Ten jak hlasoval? Asi druhou sezónu, ne? Druhou sezónu, ne? On hrál v tom, na třetí týdnu v zabíze. A předtím ligu v Rusku. Za Zenit má ještě dres, ne? Jo. To bylo ale pět, vole. Ale já jsem se s ním psal chvilku a píše jako jak všechno hrozný a tohle se tamhle stá a tak ti ukazuje fotky, vole, jak cvičí, jak se smějou a někde a tak. Takže nevím. Po ty první dva dny byl takovej vystrašený, ale teď už mi přijde, že snad vždy žijou jako normál. Nebo že už to jako zkouste a žijou s tím. Tak to prase, ty věc tady po tebou leží, ty špíne. No, no. To je třeba tady Ruslan. Napíše. Ten napsal jsem dostal červenou a on. Jsem čekal věč už. Co ty zápasy předtím ještě. Ty stál před ním, ne?
Proto se to pozdálo. Stáv se dněma. Jako udělali byl z toho jako tenhle kutíček nepřežije to, jo? To tak na 5 minut. Jo, jo, jo. Kámo, nech toho, to nejsou už ani vtěpe, ty vole. Můj najdu. Chceš se vlastně bavit do sebe, ne? Cože? Ani bych se o tom nebavil, kámo. Jaj! S tomu jedna často nerobnou. Možná bych tam nějakým páškem zaměl. Nebyl bych tam ty věc chvíle. Jo. Jsi můj samolepky, pak tam na pouště rád. Když jsi dala všechny kamera, ty jsi tam ne, s tím tam No, já ti to pak děkuju. Jo. To jsem dlouho neviděl, mě jenom hlavou dolů. Hodně dlouho. A ty víš, co se stalo? A co? Nebo kámo, ale on mi říkal, že to tak zase. Já vím, no, já právě, ale... Já vím, že bych se mnou... Ale počkej, ale poslouchej, ale on mi to ukazoval, co mi napsal. Já jsem taky... A on mi to ukazoval, to nebylo z jeho strany, jako takový, že bych on to přeháněl, to bylo opak, kámo. Já jsem teda nepěděl, jsem to nepěděl. Cože? Kolik je 10? No, 12 a půl. Protože já totiž ten den...
tý neděli, kdy ono se tak nic tak, já jsem hrál zpět, tak ono. Tak si za mnou zadám, co nevím. No a právě o tom právě na nějaké. Tak přesvědčili jsi, tak přesvědčili jsi. Kámo, on mi to ukazoval, on mi to jako nevyprávil, on mi to ukazoval SMS-ku, co jsi psal. A rozprdele, fakt jako, já to spíš bych teda mám. I tu neděli ona za ním byla, vol? Prý ne. Já jsem to slyšel, takže on přijel za ním. Prý za ním, ona se přijela za ním, prý. Ona měla za ním. Prý to bylo takhle, ona byla asi to mi psala, to mi psala. Na ty lidi. Jo, počkej, ale on mi to psal, že on mi to psal, že on mi to a počkej, ale on mi to nepravil, on mi říkal, že tam nepřijel na tu půl. A já nevím, to je jako, já mu říkám furt, že on je jako strašně moc takovej, taký klíšťáček. A to jsem mi to říkal, říkám, kámo, to si řekne výdech, ty vole. Pěš, jde, ok. Hele, já nevím, no, já jsem takový... Pěšo! Pěšo! Nebojí! Nebojí! Nemluv na něj, nemáš pásku, vypadni od něj! Ty máš nebojí hlasky, ale nic máš nebo. Na něj mluvíš! Nemu kartu! Takový čurá, v životě to zaškuje dostal. Nemá pásku, vypadni od něj! A dostal bych ne. Se, podívej, koukne, svoje, respektuje, že jsem říkal. Každý, který vidí, že jsem retardovaný. Pásku by se retardovaný. Už automaticky staví na ty tačky postiče, víš? A trvá ani tu kartičku. Ty, dobře mi vrátil. Ani nevím, že je pravda. Právě no. Ale spíš jako všichni, že jsem viděl, jak mu Vrafu psala, bombardovala ho taky zprávama a pak najednou. A taky jako když čekáme jen ex. Asi jo, možná. Jo, to pak jak psal vám, že jako tam už jsem prostě taky viděl. To jsem viděl. Ale to by říkal, že to je, když tam kolik jako spolu šli, tak to nám funguje. Tam neříkal, že to je hlavně jenom. Takže jsi byl vedno, že se to teď můžu. Kurva, tak to nechci vědět. To bylo. A já jsem to omylem propadl. No to říkám, my jsme se jak bavili, on mi říká, no že byl s holkama na lidi a to vlastně říkám, pák, jo, jsem byli v uniku. A on, jako na loku a já, že dalo starku a říkám, že jste v uniku. Tak on mi napsal, že jsem v uniku a tak ty jsme tady tak, že tam byl s nima. Tak jsem myslel, že jste byli všichni v uniku a on. No, no, tak jsem to pak napsal tam, co říkám, hele, jsem já, ty jsem něco propálil. To je takhle, to je to psa, bylo to venku. To bylo tak, nic ne, to bylo tak. Ty jdi to prdele, vole, já jsem ho pak že to bylo venku, jenom počkám auta. Čiže to nebylo offside, jo? Já bych řekl, že to bylo offside, ano. Já bych řekl, že to bylo offside, ale... No, tak nemůžu, vole. Bár, vole, hned to tam zařili, vole, zavolej si ho. Jak ty zařili, když máme bár, vole? A jsi? On čeká. Asi
To mi řekl taky. Jako ono to zní úplně jako taková lastele, to zase jako říkáš, že to je až neuvěřitelný, ale... To bylo úplně jak budu jít rezit, říkám, ne v toho už. To si dostat hodně, jmona. Tak mi to říkal, ty vole, takhle. Máme to takhle podává, já vždycky vádě to, ale říkám, že to ještě tam kudu. Tak to jsem zvědavý. No, ale jste ho funkce. Ty kam se zamiloval, jo? Ale vždycky. Vždycky. Hovno, to jsem neviděl. Právě. Já jsem to taky nechtěl vidět celý kam, já jsem viděl celý všechno pravdu. O tom se vůbec nebavíme. O tom se vůbec nebavíme. To jsem ignoroval. To musíš ignorovat. To musíš ignorovat. Ale to, ale já jsem pak viděl, že to jsem vyskrál do tady, když to jsem zhrzeno. Já říkám, ne, to je to čistá. Říkám, nechci to čistě to na to. Taká citlivka nejsem. Jde ještě jednoho, hele. Ježiši. Hoku. Ty píču, to je hora. Řežo? Kde jsi to říct? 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 Všechno to plandá. Konečně běhavý křídlo. Ruslan mi tady taky tahle na tom týna, co? Já řeším, že tam jsou tady ty dvě, říkám, že já nebudu se mi pozdravit, když tam budeš tu. A já vám říkám, že tam je s někým nebudu. Ty vole, tam taky nechci, hlavně tam je kámo, že to tu. Miluji.
přes Liverpool do auta. Co na tomhle jsi za auto, měl tu Mazdu nebo co to měl? Já jsem měl tu kontakce. To bylo předtím ještě, ne? A to měl kolko, ale jenom. To jsi ještě hrál, myslím. No, jsem se tam tady zjistil, ale jsem. Tak koupil si přece tu tuning Mazdu. Je to starý pekáč. Večerní sprint. Na šestku výbor zimu. Vytrháme se večer, víš? Vrhneme se i na zemi. No, ale my jsme koupit nějakou pokud do sačku. Aby se tam nebolečky. Seat, víš, nějaká jednička výsledku. To lupovalo, nebo ne? Ne, to lupovalo. Já nevím. A 4 jsme jeli v tom auto, víš? 60 kilo. Ale my jsme pořádný repráky, vole, jak to nebude mít, tak to nebude volat. No s telefonu, pustí je s telefonu, nasynchronizujem to. A my nejednou musíme. Přijďme. Tak hoši, teď přijde. Teď půjde to znám. Já volám na stupu a říkám, no piči, komadá. Já mu říkám, to dáš, no. Odcházím a říkám, jak se to měli. Už jí půl stupa, jo, jo. Kdo je stupem? Pávo, hra, jste stupem. Jsi stupem? Já to mrdám. Ale to mi pojďte, ty vole, historicky. Tohle jste to, čuhal. Pojď do něj! Harry Maguire! Kartu! Babore, jak tě napadla taková geniální myšlenka? Tohle na stopera. Nejmenší okruka v týmu. Pojď na bránu! Ty jo, pole si to bere. Zkusí! Zkusí! Pole, teď nevíte má stát. Máme stopera, pole si nevrací čum. To by vám píču. Věří Golmanové. Kdo se vrací, nevěří Golmanové? Já jsem si šel pro to pití, ty vole. Dobrý? Dobrý? Boky, nejširší řeď, nejširší zeď. Boky. Ne, boky. Já vím, že musím jít dát. Pojďte mi tam, pojďte, pojďte někdo blízem, všichni jak... Tak jeeeee! Já se soustředil, jo. Já se Tak já na kopii teď ještě, couvej, couvej! Píškal tady? Já ti dám, co pískal. Ale díky bohu, že zapískal. Ty vole, ruka. Co si až padla druhá ruka? Kámo, tady mu to plásne. Bylo čistý stehno. Ty vole. Co to, že mě nepoznáš? Ale boky. Bude to stát nějaký paráky, ale dobrý. On to nemůže to, bude tam další.
Já už ještě tam kopro kůže, tak to tam nekopro. Už tam jedeme náš, tak to tam pomůže. Co je zápas? Kámo, pak se nese dochytí teď. Hraj, kolik ještě? Ještě 15. Jedna je to, ne? Tři jedna. Tři. Jo. Ty vole. Ale už se nabíjá, hala. Tyjo, David, jak se rozeběh, ty vole. A my hrajeme jeden na jednoho. Ale schválně do offside už si naběhne, aby to pak nedostal balón. To je matas. Ježiši. To určitě, ty vole. Přední kola víš, 14, zadní kola 12, víš, prostě. Ale to pořádně se dělo, vole. Ještě to mělo centimetrů na zemí, než na zprávě. Víš, jsme tam byli prostě. Nějaký to jemu víš, jak se dáváme fotky, že ti to nejvější prostě. To uděláme papírový nějaký. Ne, třeba. To bylo taky mě stačí nebo. To bylo všechno. To To si děláš prdel. Polipsius! Dobře, Karo. Bude neskutečný, ale. Pokud jsi měl spolím kaskus. Takže já můžu tam to mám vyslet, ale to je bude dlouho. Takže pro mě musel dělat to tady. Já jsem viděl ten kotník, píčo. Já jsem viděl kotník v prdeli. Jebu kartu! Ten už má kartu, ale. No, právě proto bych měl druhou. Jo, na žlutou. Dej, dej, dej. Pojď,
Ne, kámo, on to má jak ty, vole, jak tyčky v květináči. Já vím, on to má jak květináč. On to má jak já. Ale jak balanky. Já jsem to viděl. Co? No, to je prostě na těch kopačkách, máš porešku, máš to takhle, máš to takhle, kámo. Ale tak jaká jsem to volal, to je to vytratem a gol. Ale gol. Na další. Na další. To je to na vytáhání, jo. Ty píčo. Držte tu lajnu! Přestupenem! Poli diriguje obranu, tak to jsem ještě neviděl. Dneska ho vidím pak všechny. Jedna, ofenzí. Člověk, vidí se 4 a 4 kámo, nebo ale chápeš to? Usmrý! Malo, hraj! Halo, hrd, halo. Hej! Jojo! Ale bokuj ty vole to má, bek bokuj ty vole. Co bych udělal? Kámo, vidíš to, já jsem tohle udělal před minulý zápas a hned mě chtěl vyhodit. Naštěstí vyhodil Macka. A všichni ho tě zbylo. Ej, ten prcek už měl dostat druhou žlutou, ty jo. Abych toho prcka vyhodil. To tam dělá ta patnáctka ještě. To byla ta patnáctka, ta nejmenší tam. Co tam neskakoval, to si děláš prdel. To je asi největší čivava na tom, ale na hřiště, ty vole. Nejmojí. Já bych ho čekal. To za ten Maro úplně neskonečilo. To je mírné, to je mírné. Jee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 e
Výborně, Boky! Jsou jiní fotbalisti! Kluci, stačí vystřelit! To je strašný dřevo! Ale on se potom tím ani nepodívat, to by to už je chytil a on čuje. Ne, on byl 15. Se řekla. Do pánu důvodu nebo nemůžu. Tady mám budoucnost. Celý zápas, to je sám. A to myslím si, že to je na lovisku. Poli, tahej! Tahej! Zkusí! Hele, já jsem to nevykl, ty vole! Jestli nekámo ten třetí, tak nemá chcípku. Hele, hele! Pojď tam, Boky! Hele, Boky, Boky, Boky! Jo, ty pičo, musí to přelítlo už. Boku, pojď tam jenom nejde. To je dobře, jde. Pojď, jo, přejde. Já přejde. Dobře, pojď, pojď. Dobře, já, už se půjde rozhodnout. Já to mám vysnout, co se tady zdrav. Dobře, zařad. Kámo, co na to mám vysnout, viděl jsi to? To tlačil rukou.
Nepošel se na to, kam úplně vyjebal. Ale úplně... Viděl jsem se podíval, umím se dím a on. Šla Berit, už tam je minimálně 6 minut, je umělenej. Už nemůže, nemůže, nemůže běhat furt. Minulej zápas. Už tam jítá, takový. Co je minulej? Taky nebyl. Paní předtím, my jsme teď byli, my jezdíme každou. Dobrá, to je. Nebyl, už nebyl nikdo, ale tak já byl dál dělá, že není, ale jako on tam byla. Vystřel! Tušil se řídí cukraby. Cukraby. Byl hlavně přišel po sobě ráno dobu, ne? Mu volal, ne, protože ona napsal, jestli bude nebo nebude. Já ne, nevím, kde byl. Tam říkám, jsi to poslal? Ne, nebyl jsem poslal. A ty jsi hodil, že ona zbyla, nebo jsi to poslal. Já jsem nebyl. Kde kde jsi byl? Nevím, kde jsi poslal, nebo jsem nebyl. Nevím, kde jsi poslal, nebo jsem nebyl. Nevím, kde tady je to jedno. Tady je to jedno. Tady je to jedno. Tady je to jedno. Jo, tu jeden. On má hoden. Hele, hele. Myslím! Myslím! Čím, teď to tam vykoměj. Hele, já si taky chcípu. Já když to na hřišti, nikdy mi nevyběhne. Teď jsem tam a moc jim nějakou dálnici na půlku. Ty vole, že... Tady ho přel. Ty vole, prostě všel. Komu ty svůj nezarvat? No, Pali viděl, že byl offside, ne? To je mago, já bych mu toho vole zdal. Beona, tak dám si pivko v kabině. Červený, ty chceš mi na dneska vykabit? Já bych to dal. Já si dal. Chceš jak to bylo na všechny smízně, vole, nemáš kávu, nebo všechny. Nějak namalovaný to netušil, ty vole. Přišel v 8 ráno domů. Ty říkaj, přišel fakt v 8 ráno. A když teďka nechce se utít, tak už nikdy máš se utít, nebo to ještě tam nechce se utít. Ale tam přijde bylo. Okresa pak je co ti přijde. Zavrušené. Zavrušené. Mohli by to třeba postavit. No to by se tyrovo, to předtím. Předtím, že tady cigál.
Mezi TPC, mezi TPC, mezi TPC, jo, to je to. Ale slyš u Dukce. U Dukce, u Dukce, ale tam se Dukce. Mahoš, mahoš. Ale co ti na tom odlasil, ale? No, na tom odlasil. Ale byli tam, ale odlasil. Trnava nebo se na konec ty tři roky, ty čtyři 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 roky, Čau. Tu lajnu kuruje na to, že nám se jistou domovou Albas. Těžký.